Have a holly jolly Christmas, it's the best time of the year. Číslo 23. Věříš tomu, Aurí, že zítra jsou Vánoce? Já také ne. Omlouvám se za včerejšek, vlogmas nebyl ani nebude, psali jste mi, jestli to třeba nevydám později, nevydám. Já jsem totiž nic nenatáčela. On, manžel, tam nakonec nejel, protože mu nebylo úplně dobře a přece jen tam byly jakoby dvě malé děti, tak Maxi nepočítám, tak stále stejně doma, ale byl tam ten novorozenec, ta Nela, od té kamarádky. Mé skoro sestry. A jako... Ano, lásko. Ona nemá ještě ani ukončený 6 nedělí, ta malinká, takže prostě to fakt by byla kravina, kdyby tam s náma šel. No, takže, jak jsem tam na to byla sama a bylo tam jako hodně lidí. Já myslím, Auri, že z toho fakt ty lidi hodně mají, no, když to takhle jako do toho řveš. Určitě jo. Tak tam bylo hodně lidí, bylo tam, že jo, prostě furt se něco dělo a já jsem se asi až ve 4 nebo v 5 odpoledne uvědomila, že jsem jako nenatáčela, jsem to úplně zapomněla, prostě vidět, že nejsem ještě profík. A pak už jsem si říkala, že to fakt nemá cenu a přijeli jsme domů stejně až někdy tyjo, v 8:30, takže bych to stejně nesestřihala a dneska bych taky neměla čas, takže jsem za to i ráda, že prostě mi to tam jako nevisí a nemám z toho špatný pocit, tak ale prostě jsem natáčela. Tak, no. Teďkon teda akorát sedíme v autě, čekáme na tátu a jedeme k mé babičce, že jo? Ano. Teď začíná být někdo unavený, což je super. Jedeme tam na oběd, nevím, jak dlouho se tam zdržíme, většinou tam jsme třeba maximálně ty 2 hodiny, ono jako přece to tam pak Aurinku nebaví, že jo? No, takže tam jedeme a potom ani nevím, jako co máme v plánu. Máme v plánu doma uklidit, protože chceme mít, že jo, jakoby na ty svátky hezky uklizeno. Ale tam není nic jako nic hroznýho, takže to bude docela rychlovka. Manžel mi vyrábí nějaký dárek, takže to říká, že bych pak ještě potřeboval chvilku, aby mohl dovyrobit. Chceme se stavit ještě v DM-ku pro nějaké věci. No dneska celkově ještě i v obchodě, aby jsme si nakoupili, že jo. No. A jinak asi nic extra, no. Jako já bych hrozně ráda potom, kdyby jsme si pustili nějaký vánoční film, protože jsme si plánovali, že si něco pustíme, tak doufám, že to vyjde, ne jako vždycky, když něco plánujeme a ono to úplně nevyjde. A zítra máme teda Vánoce, no. Jako je to neskutečný, jak to rychle uteklo. Je to fakt hustý. Tak manžel akorát nese dvě velmi důležité věci ve svých rukách. Tady je třetí důležitá věc. Pomůžeš tátovi? No, ty jsi pomocnice. Takže akorát jedeme od babičky. Jedeme teda ještě nakoupit do lékárny a pak musíme do trafiky, protože jsem vyhrála 300. Takže mám velkou radost. Manžel vyhrál velký kulový. Já mám 6 v lásce na rozdíl od někoho. Já nemám 6 v lásce? Ne. Já myslím, nebo máš tak úžasnou milenku jako já? Tím myslím tebe, miláčku. To je pravda, to nemám, takže... Právě. Tady máme naše slečny. Jedna spí a jedna bude podle mě za chvilku spát, takže to musíme udělat rychle, ať můžeme být už doma a bude spinkat. No, to už je, my jedem. Chceš něco ještě říct?
že tě hrozně miluju a jsi pro mě ta jediná, že se omlouvám za tu hloupost, co jsem řekl. To je Ben, viď? Ano. Mě nachytala, jak na něj koukáš zamilovaně. Ona ho miluje, milenci se milujou. Tak Aurinka spinka. Maxi jsem nakrmila, taky usíná, takže jsem ji tam nechala manželovi. A teď se vydávám ještě do DMka pro nějaký maličkosti. A co se tam chci podívat, je určitě na nějaký lak na nehty, protože bych chtěla nějaký červený, a ne teda úplně taková ta červená typická, ale trošičku tmavší. Tak doufám, že tam něco bude, určitě bude tam, že toho mají milion. A celkově se tam chci ještě podívat, prostě jestli tam něco netrkne, ještě něco třeba jako dáreček. No, tak já už jsem doma. Byla jsem tam asi 40 minut. Úplně nekonečný, furt jsem něco vracela do košíku, brala jsem si to, prostě jsem myšlela, co ještě koupit, ale mám pořízeno, tak mám radost. A je tady takový binec, že to není ani možný. Takže já to jdu uklidit, ať tady máme zítra hezky uklizeno a nemusíme to dělat zítra. Můžete mi někdo vysvětlit, proč mi to nemůže vyrůst jako úplně? Prostě mě to jenom stvrdne. Asi něco dělá špatně. No právě, že ne, jako oni teda i psali, jako, že to nevadí. Ale přece jen to je takový hezčí. No do prostředna s tímhle nemůžeš. Dítě brečí. Můžeš mi dát myčku? A pračku? Jo. Se zbudí a hned musí chudák uklízet, jo? A jí to baví. Oho. Ano, tady byl. Děti v Číně v továrnách taky baví šít trička, co pak kupuješ v Lidlu. Auro, dělej, ta myčka se sama nedá. Už se zbudila. Tak teďkon jí manžel dává vanu. A já mám teda hotový ten mug cake. Dala jsem to teda s banánem a s medem. Vypadá to hrozně hezky. A jenom teda fakt nevím, proč mi to furt nechce vyrůst, no, ale mě teda, já jsem se ptala v té firmě, tady to nevadí, že to jakoby je stejný, jako na chuť a na všechno prostě.
Ale spíš mě fakt zajímalo, proč. Teď jsem dala i ten menší hrníček, jak jste mi doporučovali a furt nic. No, a já si to jdu sníst a ještě jdem poklízet. Tak my máme uklizeno. Dárky, které chceme všechny zabalit, tak jsme si dali na jedno místo, aby jsme v tom měli trošku pořádek. A teď si tady Aurinka hraje s dvěma dárečkama, co dostala včera u babičky. Viděli? Ano. Dortíky, ano, máš dortíčky, viď? Takovýho pejska. A ten je teda super, ten se jí hrozně líbí. To. No, máš dortík? Manžel tady se dělal kraviny a teď Aurinka to po něm opakuje, takže to je tak vtipný, jak už takhle reaguje. To je úplně super. Tak jo, tak doufám, že se vám dnešní asi kratší vlog líbil, vlogmas. A budeme se na vás těšit ne zítra, protože zítra je štědrý den a my určitě přijedeme Bůh ví kdy. Ale na jakoby vlogmas ze štědrýho dne se můžete těšit v úterý. Ale aby jsme vás jakoby neošidili a aby jsme vám dali takový vánoční dáreček, tak si zítra můžete dopoledne těšit na takový speciální video. A zatím se můžete třeba do komentářů zkusit hádat, co by to tak mohlo být. Je to dárek Vánocům. Tak jo, tak se mějte krásně a v úterý se teda těším. Ahoj.